Netradiční dvojice v tradičním pojetí stále a pořád. Máme polovinu dnešní vlny s datem 5. května a už jsme si prošli jeskyní výpustek a dali jsme vám tak nějak návody na to, co se fakt doma dá vyrobit, udělat, aniž jste si to kdykoliv dokázali představit. Ano, ale samozřejmě s bylinkami nekončíme, protože se na ně podíváme také v seriálu Alternativní medicína. Ano, podíváme se na tibetské misy, přijdeme na koncert a zároveň dáme trošku i toho duchovna. Ano, a také samozřejmě celou vlnu z Brna zakončíme posledním hostem, kterým je náš kolega Jakub Stejskal a budeme si povídat o novém seriálu, který právě v brněnské televizi vzniká. To bude paráda. Je o víně. To všechno. Těšte se. V první polovině dnešní vlny jsme se loučili tím, že jdeme za kulturou. A u kultury ale zůstaneme. Tak, tak, ano. A já se moc těším, protože tady taková ta kulturně duchovní témata, to je přímo na mě. No, na mě taky. Já se těším moc, Michal. Nevěřící Michal, a zkuste si mě přesvědčit. Už se na to moc těším. Já tady vítám paní Alexandru Hermanovou. Dobrý den. Dobrý den. Vítám tady veškeré ty krásné tibetské mísy, které jste nám přinesla, a samozřejmě ještě jiné hudební nástroje, pokud se to tak takhle mluvit. Aha. Ano. A pojďme si popovídat jenom tak trošinku o tibetské míse, jenom ve stručnosti o její historii. Tibetské mísy, já teda osobně, já jsem se zamilovala před 12 lety, kdy vlastně mě k ním přived náš, můj kamarád, je to léčitel Jaroslav Drábek ze Šlapanic. Náš taky kamarád. Jo, tak my se potkáváme tady na vašem stále. Místě, takhle tady se dává. No. A kdy vlastně na Astro Weekendu měl malý koncert tibetských mís a to prostě to byla láska na první pohled, poslech bych dala spíš řekla. A tam jsem si koupila první svoji tibetskou misku a dneska už jich je mnohem víc. Takže to není celý ansámbl. Ne. To nejsou kompletní varhany vaše tohle. Ne, to jsem vzala jenom málo, aby se to vešlo na ten stoleček. A ráda s těma miskama pracuji, teda, protože dělám masáže, dělám terapie duše i těla, takže využívám i jako harmonizaci, jako k léčení a vůbec jako biotronickou pomůcku. Jo, takže to využití tibetských mís je několika směry. To využití je, má to opravdu široký záběr. Vůbec ta tibetská mísa tak je nejenom hudebním nástrojem, ale i duchovním. Vlastně při hraní na ty tibetské mísy vznikají alikvótní tóny, které rozvibrují, jsou to takové jemné vibrace, které rozvibrují, jak já říkám lidově, každou buňku v našem těle a očišťují mysl. Aha. A pojďme vibrovat takhle, ať nemluvíme o ničem, co neslyšíme, nevíme. No, když si to člověk potom dá do ruky nebo to má na těle, tak opravdu ty vibrace jsou velmi takové silné, jdou do úplně, já říkám, do podstaty nás samých. A pokud se dělá terapie nebo meditace s tibetskými mísy, tak je to, já bych to nazvala, že jsem si už prošla nějakýma šamanskýma rituálama, tak to je takový slabý odvar toho šamanského rituálu, kdy nás to vlastně jakoby znova směruje na tu naši cestu, té naší duše, vůbec tohodle na tady tom světě. Jo, takže má to blahodárný vliv nejenom teda na duši, na tělo i na naše myšlení. Takže úžasný při depresích, při různých potížích a vůbec je to i pro radost, úžasně je to pro děti. Takže byste doporučovala pro každého minimálně jednu tibetskou mísu, aby měl doma, aby se trošku jakoby vyladil, když to ano. Když si pak dáme všichni sraz, tak uděláme ten koncert. Ano, vidíš, to je výborný nápad. Vy tady máte různé velikosti těch misek. Jaký je mezi tím rozdíl, třeba co se týká právě jednak hry jako takové a jednak potom třeba vlivu těch různých tónů právě na lidský organismus, na jeho duši? Každá vlastně vyluzuje ten alikvótní tón a vždycky každá ta mísa tím, že je jiná, má jinou hmotnost, jinou tloušťku, tak je jinak tepaná, tak prostě opravdu ten tón je prostě zase jiný. Takže každá ta mísa je jiná, žádná není stejná. Mm-hmm. Jo? Tam je nějaká speciální směs, teda je tam vlastně slitiny sedmi kovů, je to jako sedm planet, je to hodně mystický a jde to hodně do hloubky, kdy vlastně, když se tepe a vlastně dělá ta mísa,
tak se tam zahrnuje 7 kovů, 7 druhů kovů. A aspoň teda tak se o tom mluví, já jsem při té výrobě nebyla. Jasně. A právě to je tak ojedinělý pro vůbec ten alikvotní tón a vůbec ty vibrace. Když se podíváme na tu zdravotní nebo duševní stránku, tak s jakým problémem v uvozovkách se dá k vám jít, abyste mě vyladila? Já nevím, bolí mě koleno, tak jdu za váma nebo jdu za chirurgem třeba? S čím půjdu za váma? No, pokud půjdete za mnou, pokud vás budou bolet záda nebo i koleno, tak samozřejmě masáží a vůbec různýma terapeutickýma technikama se dá spoustu věcí ošetřit a nemusíme k tomu doktorovi. Tak to pár se má podceňoval teda. Já bych... pokud já teda naznám, že to není moje parketa, nebo opravdu je potřeba rentgen, nebo prostě něco jiného, opravdu ta odborná pomoc, tak určitě posílám doktorovi. Ale spoustu věcí se dá ošetřit a ono je to všechno takový spojený s tou naší psychikou, s tou naší duší. A když budu teda rozhozený, psychicky přijdu za váma, tak co se mnou budete konkrétně dělat? Jak vypadá ta hodina nebo ta léčba? S váma konkrétně. Tak s váma už se nic dělat nedá. To už nedá. To už necinkat na mísi, ale do vás. Tak většinou si lidi položím a vlastně dělám celou tu terapii. Trvá to 30 minut, 45 minut. Podle toho já to nechávám běžet tak, jak prostě každý ten člověk potřebuje. Misky vlastně poskládám na toho dotyčného i kolem a vlastně začnu hrát. Aha. Jo, máte zavřené oči, já ještě dávám drahé kameny vlastně do rukou, různé amulety a vlastně celá ta terapie probíhá vlastně jakoby společně intuitivně, kdy se slaďují veškeré ty vaše energetické centra a vlastně dolaďují, co je potřeba. A na závěr si o tom povídáme, protože každý ten člověk má nějaký svůj vnitřní prožitek, nějaký vize, nebo jde do jádra toho problému a vlastně vám se tady tím všechno takhle pěkně otevírá a najednou zjistíte, že vás trápí něco, co jste dávno kdysi zavřel sám v sobě a ono se to hezky otevírá, takže potom i při terapii už mluveným slovem a hlavně dýcháním, tak můžeme tady ty věci pročistit, pochopit, uvědomit si, přijmout a odevzdat. Jo. No, už jsme tady si povídali o té duchovní stránce tibetských jsem míst. Spokojený. Stačí ti to, prosím. Jo, tak to je dobře. A já bych si teďka popovídala o tom, že zřejmě chystáte nějaký koncert. Ano, koncert je, my jsme měli minulým roce, naše skupina vlastně EPRV 777, tak jsme měli v Kladrubech v Santiniho katedrále koncert. Nás to tak nějak napadlo, mělo to svůj nějaký důvod a velmi mě to překvapilo vůbec nejenom tím místem, tou katedrálou. Prý přišlo 280 lidí, já jsem je nepočítala, takže nevím, jsem se dozvěděla až poté. A hráli jsme ve čtyřech, bylo to úplně úžasný. Myslím si, že podle odezvy těch lidí tak byli nadšený, bylo vlastně, hráli jsme hodinu a půl. A já teda nevím, já jsem začala hrát a najednou to za hodinu a půl skončilo a já jsem říkala, ježišmane, hele, jaký to bylo, jo. Takže to bylo takový hezký. A řekli vám to? Řekli, no, jsem viděla na těch úsměvech a v těch očích. Taková terapie sama sebou. No, takže v podstatě i když já hraju, tak taky dělám terapii sama sobě. Je to vzájemná inspirace i každý člověk, kdo ke mně přijde nebo koho potkám, tak vlastně mě inspiruje zase na té mojí cestě. Jo. Je to taky vždycky nějaký ten střípek do té mozaiky mi dá. A při tom koncertě na ten závěr, já jsem se potom teda dívala, když jsme si to natáčeli, a říkám, tyjo, to bylo úžasný, jo. Ráda bych si tam sedla jako a přímo a poslouchala, se. Jo. Ale tak tady ty koncerty znám, že vlastně Jarda Drábku, tak ten hrál hodně na různých takových festivalech, astrovíkendech, a vždycky to bylo takým pomenším, jo. A tohle prostě bylo, to mělo to opravdu ty grády, tu velikost vůbec té katedrály, tam jsou ty Santiniho hvězdy léčebné a vůbec, že to bylo takový hodně,
hodně vibrační, hodně oduševnělý, hodně takový léčebný. Takže 30. května. Ano, a právě jsme si řekli, ne, to bylo minulý rok. Ano. To bylo minulý rok a Brňáci a vůbec tady jich, tak byl smutný z toho, že prostě tady nic takového nebylo dlouho. No a tak jsme se rozhodli, že teda podobný koncert uděláme tady pro Brno. Takže jsme stanovili datum 30.5. teď vlastně v květnu, koncem května. A našli jsme si sál u Milosrdných bratří. Což, když jsem tam teda přišla poprvé, tak to tam dýchalo úplně, jo, nádherně energeticky, vůbec ne, tak nějak vůbec i tou akustikou a tím vším, říkám, jo, to je přesně to místo prostě pro ten koncert těch míst. Takže se budu opravdu moc těšit, že si opět zahrajeme a že to bude takové i pro ty lidi neuvěřitelným prožitkem a zážitkem. Kdy se budou dát koupit vstupenky na koncert? Vstupenky se dají koupit v Brně prodejně Indies, potom ve Zlatým klíčku, to jsou vlastně naši přátelé, potom ve Světýlku a ještě Tibet v Brně. Ale najdou to možná i třeba na internetových stránkách. Na internetových stránkách to najdou veškeré informace na pěknýjich.cz a nebo vlastně na našich stránkách EPRV777 a nebo přímo potom na mých stránkách na masážích. Takže jsme to rozhodili, kde se dalo, aby prostě opravdu ty lidi měli možnost si zažít to neuvěřitelné a to zážitek. Vy jste krom tibetských míst donesla i nějaké zvonečky, tady vidím? Já jsem donesla, ano, tibetské činelky, kartálky. Ty jsou hodně pronikavý. To je takový jako doplněk těch tibetských míst. Na ně se taky hraje a oni mají podobnou vlastně schopnost tím zvukem jít hodně proniknout do té podstaty. A potom vlastně tady ty zvonečky dilbu. Takže to se taky vlastně používá při léčení a různých rituálech a meditacích a čištění prostor. Dá se věštit s tibetskými mísy, dá se spoustu věcí. Je to opravdu, to využití je hodně široký. Kdyby někdo chtěl si takovou tibetskou mísu koupit a zajde si, dejme tomu, do nějaké Tibet v Brně může. Tibetu, nebo prostě vlastně do nějakých tady těch prodejen. No jo, ale jak si tu svoji tibetskou mísu vybere? No, to já právě jsem takhle domluvená z Tibet v Brně, že mně přišlo velmi líto, že opravdu spoustu lidí si koupí poměrně drahou tibetskou misku. Pardon, poměrně drahá teda? Ono opravdu od těch nejmenších, to je tak těch 700 až 3-4 tisíce, 5 tisíc, jo. A oni vlastně, já kolikrát, když jsem byla s těma lidma, kterou tu misku měli doma, tak když jsem si cinkla, tak ona je vevnitř křáplá a ona nezní vlastně tak, jak by měla. Ono to drobné porušení vlastně v té struktuře, ale ono je to slyšet. A oni to nikdo neporadí, většinou prostě to tam mají, kdo si vybere a vy si koupíte vlastně za drahý peníze a ještě k tomu křápnutou misku. Tak to mě přišlo hodně líto, takže jsem tam nechala svoje i letáčky, že kdo by chtěl, takže určitě ráda pomůžu při výběru, aby to bylo přímo na něj a pro něj a vlastně poradím a když by chtěl, tak mu udělám nějaký miniškoleníčko kolem toho, aby opravdu si to využil a nestála mu doma jenom pro ten prach nebo pro to ovoce. No, protože já se přiznám, že jsem právě v takovém obchodě byla. Chtěla jsem si pořídit misku, ale vlastně jsem zoufale odešla, protože jsem si říkala, já vůbec nevím, jak na to. No. Takže když bych potřebovala, tak určitě tak vám určitě, můžu zavolat. Určitě ráda pomůžu. Tak, a abychom na ten koncert měli tak nějakýho předskokana, tak my vás poprosíme, jestli byste nám nebrnkla i něco více, než jen Můžeme. Pár tónů, aby to bylo takové naladění na 30. května. Dobře. Thank you.
zazvonil zvonec a hraní bylo konec. Já bych ještě poslouchala. Takže Jana usíná. My vám děkujeme za návštěvu. Díky moc, ať se koncert povede, ať se vydaří. Moc se těším. A zase u nás ve studiu někdy. Naschledanou, naviděnou. Naschledanou. No a my u léčení ještě chvilku zůstaneme. Magazín Alternativní medicína. Teď koukněte třetí díl. Pojďte na to.